Ondřej Bank se v této sezóně skvělými výkony vrátil po vleklé zlomenině nohy a v Kanadě by chtěl skončit do 6. místa v kombinaci. V obřím slalomu má navíc záluzku na aktuálně 3. muže této disciplíny světového poháru, Marcela Hiršera. Teď se vyvíjí zajímavě Hiršer, to je, když to řeknu to, tak dost řezník, takže ten by mě docela potěšil v obřáku. Bank si jezdovky ve Whistleru stejně jako ostatní čeští reprezentanti nezná. Loni sledoval tamní závody jen v televizi. Většinou mě zámořský sněh sedí, protože ten sníh je agresivnější a já to mám rád, když prostě cítím prostě tu hranu. Hlavním cílem Filipa Trejbala je první desítka ve slalomu. K tomu ale bude muset nejprve najít správné lyže, protože své poslední slalomky zlomil minulou neděli ve Slovinsku. Vzal jsem si 6 párů, z kterých budu vybírat. Jo. Musím to vyzkoušet, uvidím, jak se to bude chovat na tom suchým americkém sněhu. Prioritou Krištofa Krýzla budou kombinace a slalom, v níž loni zářil na mistrovství světa. Do zámoří navíc odlétá jen půl roku po zlomení hrudního obratle. Můžu překvapit i sám sebe po tom zranění a když o sebe budu jako makat a ty záda mě to umožňují prostě lyžovat, tak třeba tam prostě budu schopný zajet něco. No.